Teď jsem bonbony. Už jdu na ty bonbonky. Dětičku, prosím tě, dej mě bonbony. Prosím, prosím. Tak jdu pryč. A oči, tam budu první. Já budu první. Jedna, dvě, tři, čtyři. Balí, porodec. Keď to tam přibrali potočit. Balí, porodec. Ke státu připraví pozor teď. A tak se beru tamhle dědu. Tak dědu. Ke startu připraví pozor. Mám. Ke startu připravit pozor. A kdo ti přines ty bonbony? Ventura. Kdo? Ventura. Aha. A to taky nejde. Takhle dělal? Jo. A na co bouchal? Nejde. Na dveře? Jo. Aha. Taky bouta. A ty jsi byl hodnej? Jo. Že jsi dostal dárky? Jo. Tak pojď, tak se mnou pojď podělit o ně. Já byla taky hodná. Ke startu připraví pozor. Ke startu. Teď jsem bonbon. Teď jsem bonbon. Dej sem ty bonbony. Okamžitě jsem ty bonbony. Já chci taky od Mikuláše bonbon. Taky no? Ne, mě dej tyhle ty, co máš. Tak dělej, já čekám, já jsem připravená. Raz, dva, tři. Já jsem pavouk. Ty jsem já. To je tvoje? Jo. Tak aspoň jeden bonbonek, dej jeden bonbonek. Prosím, jeden bonbonek. Vy 8. 8 jinak máš? Jo. To víš, že ne. Vypadí poloty. Já mám jméno. Já mám taky, hele. Já ti tady jsem. Já mám jméno. Au. Máš sílu. Ukaž, jakou máš sílu.
Ukaž mě to, jakou máš sílu. Nejdřív mě ukaž tu sílu, jakou máš. Ježiši. Jo, to je bolest. Jo. Ty jsi filák. Já ti to tam můžu. Cože? Já ti to tam Je? Nevím. Tady? No nevím. V který myslíš, že? Tady. Tam? Jo. Není. Kde? Nevím, podívej se. Tady? Není. Tady?